Tak dobrou chuť. Tak co, kluci? Jak to jde? Gabčo. No já jsem svůj mufu dělal. Nevím jak Adam. Co myslíš? Samozřejmě, že já už taky. Kámo, kde jsi stihl? To bys chtěl vědět, co? Hele, ale upřímně teď. Mně přijde strašně v pohodě. Hrozně dobře se s ní kecá. A přemýšlím, že možná toho nechat. Ho, pomalu, pomalu, Snakesy. Tady se nám někdo zamiloval. Ne, je prostě slušná holka. A nechci ji ublížit. Teda jako, už jsem takovým ublížil dost. A co vy na to? Hele, je fajn, hodně jsme se nasmáli. Ale sáska je sáska, tak já nevím. Hele, já říct nemůžu. Já jsem ještě s ní moc nemluvil. Kámo, tak na co čekáš? Jako, týden uteče fakt rychle. Jo, chill, zítra. Teď už je pozdě. Co jsi vlastně dělala předtím? Byla jsem venku s Adamem. Ladě? Co jsi dělala venku s Adamem? Nic, jen mi toto chtěl ukázat, pokecat, svěřit se. Je něco špatně? Jo! Celá ta situace je špatně. Ty vole, víš, že tě Natálie zabije? Tak potom ne. Nazdar, Gabčo! Čau. Ahoj. To bylo divný. Gabčo? Do prdele. Už to ví. Promluvíme si? Děje se něco? Jestli se něco děje? To já nevím. To mi řekni ty. Hanka mi totiž řekla, že vás viděla s Adamem venku. Jo, viděla jsem vás. Jo, tohle. Jo, no. No, a v čem je problém? Děláš si ze mě srandu, že jo? To je prostě, že mě nerespektuješ. Jakoby, chápu, rozešli jsme se, ale... Halo, víš, co mi udělal a pak jdeš hned s ním ven? Hele, klídek, za prvý za to nemohu já. Pozval mě on. A za druhý, stejně jsme spíš řešili tebe, já se zeptala hlavně na tebe. Fakt? No, já jsem se zeptala, proč se s tebou rozešel a jaký k tomu měl důvod. A on mi to řekl. A nějak se i svěřil a to je vlastně všechno, nic se nestalo. No a neřekneš mi, jaký k tomu měl důvod? No, vadilo mu prostě, že bydlíte od sebe daleko. Že nezvládá vztah na dálku. To je prostě pro něj těžký a potřebuje fyzický kontakt. Takhle mi to mohl také říct. Ale já nejsem tvůj nepřítel. Snažím se ti pomoct, chtěla jsem to vyřešit a očividně to má v hlavě jasno. Takže se musíš posunout dál. Já vím, že to je těžké. Já omlouvám se, že jsem po tobě tak vyjela, ale je to pořád pro mě strašně těžký a fakt se moc omlouvám.
Jo, to chápu. Taky bych žárlila. No, takže. Je tady byl. Nic k tomu říct se dalšího nemohu. Čau, holky. Gáby, mohl bych na chvíli s tebou mluvit? Jo. Tak o čem jsi chtěla mluvit? Tak co? Jaká byla večeře? Jo, dobrý, šlo to. To je to, na co jsi chtěla zeptat? No, vlastně ne. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jsi v pohodě. Viděl jsem, že mluvíš s Natálií. Jo, tak byla trošku naštvaná, já jsem byla venku s Adamem, ale vysvětlila jsem jí to a už je to v pohodě. No jo, vlastně. No a co ty, Adam? Líbí se ti? No, není to hnusný kluk, ale na co bych to neudělala. Jasně, no, chápu. To je od tebe docela pěkné. Pojď, učitelka. Kde to jsme? To je spíš. Někdy si to schovávám, když si potřebuju zahub. No ten. Páni, koukám, že tady jedou bomby. Asi už je pryč. Měli bychom být totiž už v pokojích. Možná budu tady. Davide? Gabi? Co? Oh! My se to schováváme před učitel. To zní divně. Víte co? Musíme už do pokoje, takže mějte se, kluci. Co je? Ale nic. Tak super. Zahulíme. Ty vole, sereš mě. Tak jo. Hele, já ti to vysvětlím. Jo, to bych byla ráda. Víš, že mě vzal, aby si se mnou pokecal, zeptal se mě na velmi divnou otázku, jestli se mi líbí Adam. Nevím proč. No a pak šla učitelka a my jsme měli být dávno v pokoji, že? Tak jsme se schovali do spíže. That's it. Víš, že ta spíše je docela velká, abyste byli tak blízko vedle sebe, jako kdyby byla fakt malinká. Jo, tak. Tohle už nevysvětlím. Nevím, tak prostě se otočil, já byla blíž a... No, dál se viděla. Čauky. Co tady řešíte? Ahoj. Zrovna řešíme, jak jsem načepala Gabču s Davidem ve spíži. Nekecej. Potřebuji vědět detaily. Díky, Klárko. No a to je všechno. Jo, holka, ten tě chce. Takovýho Davida neznám, takže... Dobrý, mohli bychom už jít všichni spát? Přestat to řešit? Čau, Gabčo, můžu se přisednout? Čau, no jasně. Dík. Co čteš za zajímavou knížku?
textu Pět jazyků lásky je to o tom, že každý člověk projevuje jinak svoji lásku. Tak se to tady nějak vysvětluje. Zajímavé. A jaký je tvůj jazyk lásky? Tak asi ten fyzický kontakt a pozornost, mluvení. Ahoj. Ahoj. Zrovna se tu bavíme o lásce. Oh. Tak to jo. Čau, Klárko. No nic, holky, asi půjdu a nechám vás tu, abyste pokecali. Tak čau. Čau, kluci. No nazdar. Tak co, jak to šlo s Kapčou? Hele, nic extra. Jsem si přisednula a povídali jsme si o knížce. O knížce? No. O knížce, jo. Hele. To ti mám ještě radit, jak balet holky? Ale já třeba nechci. Na podlotě to někdy vůbec? Kluci, sorry, ale já nechci v tom pokračovat. Nechci pokračovat v té hloupé sásce. Jdu si radši pro jídlo. Tak jsme dva. Tak co? Taky se na to vykašlem? A jak chceš, ale já už teď vím, že jsem tu sásku vyhrál. Takže pokračujem. Ale děje se něco, nebo udělala jsem ti něco? Ale nic. Ale jestli je to kvůli Danielovi, tak promiň, já to tak nemyslela. Co s Danielem? Prosím tě, nedělej hloupou. Já vím, že se ti líbí. Takže ti pomůžu. A myslím, že... Natko, ty se přidáš, že? Nevím, o co jde, ale jo. Klárce se líbí Daniel. Co? Oh, bože, tak to ti pomůžu ráda. To dopadne špatně. Tak co? Jak to vymyslíme? Mám to. Pojď! Čau, Dané. Čau. Čau, Naty. Jak je? S tebou nikdo nemluvil, Adame. A co jsi čekal? Víš, Dané, ono by Klárka potřebovala s něčím pomoct. S jednou knížkou, který moc nerozumí, já sama nevím. Tak můžeš teď? No jasně, rád jí pomůžu, tak ať přijde sem. Víš, ono, prý by bylo lepší, kdyby si za ní šel do pokoje. Tady je moc lidí a rušno, tak rozumíš mi, prostě klid. Dobře, tak půjdu za ní. Ale Dané, tak my půjdeme s tebou, stejně jsme se chtěli projít, že? Ne, to ne! Jak jsem říkala, je potřeba klid a Gabča by s vámi mohla jít na procházku, viď? Mhm. Počkat, co?
Jo, to je super nápad. No, tak. Gabčo, tak co? Jak se ti to zatím líbí? Jo, já jsem spokojená. Lidi jsou super a moc se mi to líbí. Tak to je super. No a líbím se ti já? Co? Teda jakože, jestli ti líbím já, Adam a Daniel, jakože chováním. Vím, že určitě holky o nás mluvily špatně, tak by mě nás to zajímalo. Aha, no tak samozřejmě říkali, že jste hrozná trojce, ale mně se zdáte super, jste hodní. Tak to rádi slyšíme. No to víš, když se nám někdo líbí, tak se k němu je hezky chováme. Já se vám líbím? Ano. Jo? No. I já musím zpátky za holkama. Čau. Můžeš mi vysvětlit, co to bylo? Co teď myslíš? Nech mě přemýšlet. A já se ti líbím. Kámo. Tak jsem se zeptal. No a co? Stejně se bojí, že se jí líbím víc než ty. A že tu sázku prohraješ. Ty jsi asi úplný debil. Ty asi nechápeš, že už tady nejde o žádnou sázku. Konec sázky, není žádná sázka. Seru na to. Já radši ne. Čau, Gabčo, zrovna jsem tě hledal. Víš, já teď mám volno a napadlo mě, že bychom se mohli jít projít. Ježíš, co všichni po mně chcete? Řekla jsem něco špatně? Dane, co tady děláš? No, holky mi řekly, že mě potřebuješ a že mám za toho přijít. A jsem to špatně pochopil, nebo... Ne, nepochopil, pojď dál. No a... Co ti vlastně holky říkali? No, řekli mi, že potřebuješ pomoct nějakou knížkou, něco vysvětlit. Tak to asi pochopili špatně. Chtěla jsem ti jenom ukázat svoji knížku oblíbenou. Možná by tě zajímala? Neříkala jsi, že jsi žádnou knížku s sebou nevzala? Fakt? A jo. No, ale tohle tu knížku mám moc ráda, tak si ji radši vždycky vezmu. Já tuhle knihu znám. Vlastně všechny, co napsala Cassandra Clare. Lovci stínu, démoni, upíři, vlkodlaci. Jo, baví mě to. Netušila jsem, že rád čteš i fantasy. Klary, potřebujeme si promluvit. Dane, co tady děláš? No, to vy jste mě poslali za Klárkou. A jo. No, tak vypadni, prosím. Já potřebuji s Klárkou mluvit. No, dobře, promiň. Tak zatím, Klárko. Můžeš mi vysvětlit, proč ho sem nejdřív posíláš a pak vyháníš? Líbím se Adamovi a Davidovi. Oh, shit.
Tak to si ráda poslechnu. No, tak. To je všechno. Co si o tom myslíš? Že je to ujetý a zvláštní? Adam a David mají úplně jiný vkus na holky. A hlavně, až se to dozví Natka, to bude dobrý. Tak ale za to já nemůžu, že se líbím Adamovi. To jako nemůžeme brát za zlý. No a co vlastně ty a Daniel? Jo? Bylo to hezký. Hezky jsme si povídali. Dokud si ho nevyhodila. Promiň. Ale tak, víš co? Nemusíte na to tak rychle. Tři roky. Jsem čekala, až si takhle pokecám. Díky. Adame, já... Chtěl jsem se ti omluvit. Jsme v pohodě? Jo, v pohodě. Můžu vědět, co se stalo? No, řekli jsme Gabče naraz, že se nám líbí. Jo, tak to vysvětluje, proč byla tak naštvaná. Naštvaná? Co říkala? Nevím, kámo. Vyhodila mě totiž z pokoje. Aha. To jsem netušil, že jí to tak vezme. Jo, a něco mě napadlo. Chci to udělat už dlouho. Budeme vyvolávat duchy? Tady? Jo. Vyvoláme Hitlera. Víte, že z teoretického hlediska to není možné. Dane, je to jenom pro prdel. Nebuď všechno hned vážně. Co se to děje? Jste normální? Tam... Ne, no to taková prdel není, co? Nic. Kluci se rozhodli, že budou vyvolávat duchy na pánských záchodech. Vyvolávali jsme Hitlera a teď se tam dějou divné věci. Už tam nedostanete. Ne. Mě z vás jebne. Uměte, jdu se tam podívat. Tak čo, počkej. Můžete mi vysvětlit, co se to tu děje? No... My jsme vyvolávali duchy a začaly se tam dít divné věci a Gabče tam teď běžela. To jste jí tam nechali jít samotnou? No, ne, David za ní teď běžel. Skvělý, takže toho největšího blbce. No, ty nejsi o nic lepší. Uhni. Proč já se s nima vůbec bavím? Přečtem si něco? Jo, to je dobrý nápad. Pojď. Nic? Kde ho máte? Kamo, tobě reálně jebe. Já nevím, ale bojím se víc... tebe. Musíš na ně mluvit. Halo? Jo. Ten ti tak určitě odpoví. Nechceš náhodou? Asi zmizel. Jo. Tak co, děje se tu něco, nebo nic? Nevím, co kluci dělají, ale asi se
Holky, ale my si z vás neděláme prdel. Kamo, já ti říkám. Otevírali se sami prkinka nahoru dolů a splachoval se sám záchod. Co si myslíš, tady máme chytrý záchody nebo co, že se sám splachuje? Nemyslím si, tyhle chatrči. Vidíš? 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 Oni nás to nechali, chápeš to? Hrdinové. Ne. Ne, kámo. Ne, já končím. Odteď chodím na dámský záchody, jo? A mi to uprdela. Učitelka, jde učitelka. Já tam nejdu. Mě tam nedostanu. Jo. No to zkus. A něco ti urvu. Kluci, fakt uklidněte se. Prostě se rozbil záchod a tím to končí. Žádný duchové. Kamo, jezdil jsem třetím nebo druhým rokem a ten záchod se nikdy sám nesplachoval. Nejsem debil. A to to má. A dobrý. Tak, tady přestává všechno prdel. Tohle není prdel. Takže umí někdo z vás odvolat duchy? Říká se to správně? Vypadám snad jako expert na duchy. Adame, nechceš rovnou zavolat Ghostbusters? Jo, jsi fakt vtipná, Natálie. Víte co? Náš problém vlastně to není. Je to váš problém, takže si ho vyřešte. A my jdeme do pokoje. Dobrou. Hodně štěstí. Jo, a mimochodem, jestli tě uvidím na záchodě, tak si mě nepře. Ale no tak, holky. No na mě nečum. Moje bývalka to není. Vy jste se neposle. Tak co? Vyřešili jste to, nebo? Nic. Mají z nás akorát prdel. Hlavně viděli, co se stalo. Ani. No a co třeba to říct učitelce? Prostě rozbil se záchod. Musíme něco vymyslet. Jo. Jebe ti? Půjdu. Pančelko, já se bojím být vysrat, protože se bojím, že mě Hitler utopí. Jo, dobrý nápad. Fakt dobrý. No ale... Ale teď bez prdele. Kluci, já potřebuji strašně chcát. Tam já ale nejdu. No tak... Jdeme na dámský. Co se dá dělat? Jsou normální. Nejdu kam, ty vole, ještě tam bude nějaká cápka. Ne. To radši půjdu chcát ven. Jo. No tak prosím, jdi ven. A až ti něco umrzne a odpadne, tak nechoď za mnou. Jsem tě kašli na to, budem hlídat tu dveři.